vem si ručník. To jsi mi neřekl. No tak já myslím, že když ti jako řeknu, že jdem do rybníku, tak ručník si vezmu. No tak mi to prostě nenapadlo. No už ani necítíš ten vítr. To je. Tak ještě jednou, ne? Jo. Takže se dneska oteplilo, tak globální oteplování. Ne? Tak to jsou letarní. Tak v létě je na akvaparku. Ne, to je spíš taková sauna, víš, jako cikula. Akorát jsou to tam ty, kdy je třeba jako ty kudoči. Akorát by to šlo tady ty vole, fouká, cítíš to na uchu, jak ti fouká kolem, ale jinak necítíš nic. Ať zůstanou tam, kde mají. Otírat. No, dneska je krásně. Tak už máš ještě jedno. Odpoledne. Před sluncem západ. Tyhle, au. Jsem si tu brachovanou trhnul. Přetřel. Je, zase mám modřinu. Jste? Hráli s těma Klinkovicama? S Bílovcem jsme hráli. Aha. No. V Bílovci na Umělce proti Dorost Bílovec. Aha, no a jak jste hráli? 3-2. Kdo? Jsme prohráli. Jste prohráli? No, dobře by bylo. Já. A tak ničelo si dobře, ne? No, ničelo dobře. A... Ale nebylo to špatné, počekal jsem to horší. Protože Michal jako spolužák ze třídy mi říkal, že dali nějakému týmu třeba 8-0 nebo prostě jako rozdíl 5. A byl Tomáš? Novák? Ne. On byl v Těškovicích. Měsíc zpátky nebo pár týdnů. Kdo si to dal prostě? No, mám to, Oh.
koule, vole, a vzadu. Říkáš druhá možnost, jo? Znáš to. To šířím o světu, vole, no, tady to jinak. Jo, jasně. Ale jde vidět, že se ti to ještě moc asi nestihlo povést. Ty piču, jak nestihl i tam vzla po kolena. No a co, jak když jsem tu přišel poprvé, tak jsem tam šel rovnou, vole. No, bo jsme tě vyhecovali. Jak vyhecovali, vole, já jsem vám musel ještě napsat, jestli jdem do toho rybníka, vole. Že tě nepřibírali do party, jo, že tě nevím. Co Franto uvažuje o tom? To je půl hodina práce. No uvažuju teďka, nad čím mám uvažovat. Ale nad tím. Aha. To chodíme v bahně a nelíbí se mi to. No. Zeptat se můžu. Ale jestli to třeba není změna kraji na horázu. No jo, asi jo. Komunistický beton, ten změní vše. Já ti běž, dělaj už. Na svídání. Zdar.